Dobrý den, vítejte u dnešní epizody, ve které se podíváme na finanční podnik nebo v úvozovkách fintech Sofi Technologies, který možná budete znát, protože se o něm hodně mluvilo během té velké akciové bubliny roku 2020 a 2021. Tento podnik funguje od roku 2011, kdy byl založen, tehdy tedy byl ještě privátní, nešlo ho nějak veřejně obchodovat, ale na borzu se dostal až v roce 2020 skrze takzvaný SPEC, Special Purpose Acquisition Company, nebylo to tedy takové to klasické IPO. Pokud se podíváme na ten business model společnosti, tak to jsou klasické věci jako osobní půjčky, bankovnictví, kreditní karty, hypotéky, refinancování automobilů, půjčky na auto, případně nějaké úvěry pro studenty nebo základní investice. Ta společnost získala v roce 2022 tedy letos bankovní licenci, takže dnes už opravdu funguje jako banka. Tady na tom grafu vývoje ceny akcie vidíme, že v roce 2020 se potom speku dostali na burzu za cenovku 10 dolarů, vyskočili na 25, potom se nám to takhle pohybovalo mezi 15 až těmi 20. No a od začátku roku 2021, kdy nám všechno klesá, se nám propadly na současných 4,5 dolarů a tržní kapitalizace je lehce přes 4 miliardy. Můžeme si tu společnost také projít tady v prostředí těch fazgrafů, Já už tady mám profil těch SOFI Technologies a vidíme tu, vlastně nevidíme tu žádné zisky, oni tam prostě nejsou. Takže když nejsou zisky, co třeba provozní cashflow? No, a to také nic moc, tady možná něco trošku bylo, ale už nám to zmizelo tak co třeba EBITDA, no tam je to, to samé, nikde ji nevidíme, tak alespoň nějaké tržby ty by tam možná byly. Zajímavé je, že třeba tady v roce 2017 byly 500 milionů, potom se nám propadly, ale už zase celkem rychle rostou a dosahují té jedné miliardy. Jde tedy o další případ společnosti, která ještě žádné zisky nemá, ale leze na burzu, takže jde o takovou tu růstovku, která musí honem honem rychle navyšovat svůj podíl na trhu, rychle zvyšovat tržby, aby z toho nějaký ten zisk vůbec byli schopni udělat. No a tam, kde není žádný zisk, ale naopak je ztráta stále, tak to znamená, že nemůžete měřit ukazatel price to earnings. Tady se znovu dostáváme k tomu problému, co je to ten fintech, to spojení dvou slov financial a technology. Já mám stále problém s těmito společnostmi, které o sobě prohlašují, že jsou fintechy, protože ten jejich business model je ve výsledku stejně něco, co dělají ostatní, jako třeba právě poskytovat půjčky, to dělají běžně banky, nebo nabízet nějaké investiční služby. To taky dělají banky a Broukři spolu s nimi. To, že tady máte nějakou pokročilou aplikaci na mobil, která je lepší než třeba těch konkurenčních zastaralých bank, je sice hezké. Ale ten business model je tam prostě stejný a ten základ je právě poskytování těch finančních služeb. Ty peníze, které ten podnik vydělává, pochází z toho, že lidem poskytuje ty půjčky, úvěry nebo třeba nějaké ty investice. To je prostě hlavní zdroj příjmů těchto společností. Nějaká aplikace sama o sobě vám nevygeneruje nic. Každý fintech tedy bude ve výsledku fin, finanční služba. A můžou si to nazývat, jak chtějí, ono je to všechno kvůli tomu, aby pořádně dokázali oblbnout investory, kteří do toho potom nasypou prachy, protože v úvozovkách se to tváří jako technologická společnost, ale ten základní business model jsou prostě finance. No a v momentě, kdy dostanete bankovní licenci, tak jste prostě banka a finanční služba, finanční sektor a to vaše tech je tam jen tak jako pro okrasu. No a to je ten důvod, proč vlastně ten podnik šel na tu burzu skrze ten spek a investoři ho zasypali penězmi a ještě dokázali vytáhnout tu cenovku akci na těch 25 dolarů. Chvíli se to drželo vysoko v rámci té investiční bubliny toho roku 2021, ale dnes, když zasáhla realita reálného světa, reálné ekonomiky, tak to srazilo tu akci dolů, kam patří někde na ty 4-5 dolarů. Pro investora je tedy důležité, aby věděl a znal ten základní business model té společnosti, na čem vydělává, kde jsou ta produktivní aktiva a kde to asi u banky nebo u společnosti, která poskytuje úvěry je. No samozřejmě, že to jsou právě ty půjčky a úvěry a podle toho by se to také mělo hodnotit, ne podle toho, že má aplikaci. Udržet spekovou mým akci nahoře po dobu jednoho roku je možné do té doby, dokud vám chodí s tými z Čeky od Uncle Sema americké vlády, ale když to všechno vyschne a objeví se tu tvrdá ekonomická realita s inflací, jde to hezky všechno pěkně dolů. Těch horních 10% investorů, těch nejlepších, tam se řadí takový, kteří mají alespoň nějaké základní informace o investování, vědí, jak se posuzují finanční akcie, nebo alespoň rámcově. Pro ten začátek vám úplně postačí, Vědět, že bychom spíše měli koukat na poměr ceny akcie vůči účetní hodnotě Price to Book Value. Já tu mám rozvahu té společnosti Sophie tady na tom webu Seeking Alpha, když tady si jdeme dolů, máme tu doplňkové informace, jako právě tu účetní hodnotu na akci Book Value per Share, která je 5,59 dolarů aktuálně. A když se podíváme na tu cenu na burze, tak je to 4,5. No to znamená, že teoreticky by to mohl být dobrý nákup, když to kupujeme za méně, než je ta účetní hodnota, tedy price to book je nižší než jedna. Pokud chcete být ale o něco lepšími investory, tak můžete také koukat na tento ukazatel a to je Tangible Book Value per Share, který je tady 3,34 dolarů. Dalo by se to označit asi jako účetní hodnota hmotných nebo skutečných aktiv. Tady to máme vyjádřeno v celém čísle 3 miliardy nebo rozpočítáno právě na ty jednotlivé akcie. Co tedy dělá takový rozdíl v té účetní hodnotě té klasické vůči té tangible book value? Je to tento řádek a ten se nazývá goodwill, kde ho máme tady 1,6 miliardy. Toto číslo vám tady vznikne jenom tím způsobem, že provádíte třeba nějakou akvizici, že koupíte jinou firmu a tam vám to majitelé prodají s nějakou přirážkou, aby na tom samozřejmě něco vydělali. No a ta přirážka nebo to prémium, co za to zaplatíte navíc, to se vám tady nahromadí v té rozvaze na tom Goodwillu. Oni už totiž nějaké akvizice prováděli, třeba ta největší tady proběhla v dubnu 2020, kdy koupili společnost Galileo za 1,2 miliardy dolarů vypořádáno v hotovosti a také novými akciemi. Nějaké ty prachy samozřejmě získali z toho vstupu na burzu skrze ten spek, ale aby mohli provést takhle drahou akvizici, tak museli vydat nové akcie a tady vidíme, že předtím jich bylo asi 100 milionů zhruba a dnes už je to 9x více, takže je to stálo opravdu hodně. Celý ten dnešní Goodwill 1,6 miliardy vlastně tvoří téměř jednu třetinu celé dnešní tržní kapitalizace těch 4 miliard. Proto je tu tedy ten velký rozdíl mezi tou účetní hodnotou book value per share versus ta tangible book value per share hodnota těch hmotných nebo skutečných aktiv, která je 3,3 dolarů, což je najednou méně než ta současná cena, takže z tohoto hlediska je ta akcie stále ještě drahá. Pojďme se vrátit k tomu jejich business modelu. Současná ekonomická situace není úplně dobrá k tomu, aby si mohli lidé brát nějaké úvěry, buď spotřebitelské nebo hypotéky. Takže očekávám, že se tady asi zpomalí ten růst. A ještě navíc ti, kteří ty úvěry už mají, možná tam je vyšší zvýšené riziko toho, že třeba nebudou moci splácet. Pokud by se situace zhoršila a došlo k tomu, tak se prostě stane, že Sofi už z některých těch půjček nic neudí, jejich hodnota bude nulová a tím pádem zase o něco více klesne ta účetní hodnota té společnosti a klidně to může být i méně než 3 dolary. Já bych tu byl hodně opatrný s používáním takových těch argumentů začátečníků, neskušených investorů typu, by the dip, ty jo, podívej, jak se to propadlo tolik, to už se nemůže propadnout víc, tak já to za 4,5 dolaru koupím, a ono se to potom propadne na 3,5 a najednou tam máte ztrátu 25%. Dával bych si tedy na to pozor a obzvláště v té dnešní ekonomické situaci. Pokud je tu někdo, ale kdo to fyzicky nemůže vydržet a musí do té společnosti nutně investovat, tak alespoň rámcově se tady můžeme zkusit podívat. Jak dobrá investice by to za tu dnešní cenu mohla být? Za předpokladu, že tady ta společnost a její tržby budou růst, tak jak to tady odhadují analytici, někde 2 miliardy v roce 2023 nebo 2,5 miliardy 2024. Ono tak nějak podobně to mají i třeba tady v tom fast grafu. Takže já tady z těch tržeb, který budu počítat, že ta společnost se bude prodávat za price to sales, tedy násobek těch tržeb dvě a půl zhruba někde. Takové ty dobré banky se prodávají třeba za trojnásobek, takže v tomto případě my tady dáme to, co nám tady nabízí, pardon, 2,6. Propojíme to a teoreticky, pokud by to s těmi tržbami dopadlo, tak jak to vidí analytici, by to mohla být investice, která by vám ročně mohla přinést třeba 25% zhodnocení. Toto je ale podmíněno tím, že ty tržby tady skutečně porostou rychle, třeba kolem 30% v těch dalších letech. Otázka je tedy, jestli v současné ekonomické situaci toto bude možné, aby mohli takhle rychle hrůst, nebo to bude pomalejší. Pokud by to bylo pomalejší, tak samozřejmě ten výsledek toho zhodnocení tady určitě takhle dobrý nebude. To zda bude Sofi dobrou investicí, teďka hodně bude záviset na tom managementu té společnosti, zda je schopný navigovat tou současnou problematickou ekonomikou a zda se jim podaří udržet nějakou tu vyšší míru růstu tržeb, protože k těm ziskům to mají ještě daleko a ty by se možná mohly objevit někde v roce 2024 podle těch odhadů analytiků a za předpokladu teda, že mají pravdu. Co třeba může být pozitivním signálem, tak to jsou insider nákupy samotného šéfa společnosti Noto Anthony, který tady kupuje akcie za 7 dolarů, 6 dolarů, 5 dolarů a tak dále. Máme tu i také nějaké odprodeje a to, že se akcí zbavuje SoftBank Group. V tomto případě je to možná dobře a pokud děláte pravý opak toho, co dělá SoftBank, tak je klidně možné, že na tom i vyděláte. Oni také investují do každé kraviny, která se na tom trhu objeví, mým akcie, spec akcie, IPO, kde si, co si a tak dále. E, takže buď jim to jednou vyjde, nebo jim to nevíde a e, potom se toho zbavují. E, takový by tedy byl ten SOFI Technologies v dnešní době. Bach na to slovo technologies, protože tady na tom nic takového není. Je to hlavně to FI jako finance. E, přece jenom jsou to úvěry, půjčky, má to bankovní licenci, takže by se to podle toho mělo posuzovat buď tedy sledovat tu účetní hodnotu, nebo třeba ty tržby a doufat, že jim porostou opravdu rychle, tak jako to tam odhadují ti analytici. Já bych do toho za tu současnou cenu 4,5 dolarů neinvestoval, počkal bych si možná na propad někde pod 4 dolary a to jenom za předpokladu, že se tedy ta eh, jejich tangible book value udrží někde tady na té úrovni těch 3,5 dolarů. Pokud by se toto číslo propadlo ještě víc, tak samozřejmě by to snížilo i moji nákupní cenu, a i třeba za ty 4 dolary nebo 3,8 bych nekupoval, ještě bych to snížil třeba na 3,5. Uvidíme, jak to bude vypadat. Kdykoliv se mě někdo ptal na tuto akci, tak jsem mu vždycky říkal, že se mi to prostě nezdá, že je to drahé na to, že je to biznis, který dělá jenom nějaké úvěry. Tam prostě hrozí to, že se může propadnout kvůli té současné ekonomické situaci a samozřejmě, že to tak dopadlo. Takže kdo jste koupil za vyšší ceny? Prostě jste koupil za vyšší ceny a to bylo vaše rozhodnutí. Z žádného temného lesa jsme ještě nevystoupili. Naopak je to teprve chvilka, kdy jsme do něj vstoupili, takže ještě nějakou dobu budeme bloudit, než se ta ekonomika zlepší, je klidně možné, že tedy Sofi se bude nadále propadat, pokud to bude ještě horší. Já si myslím, že ode mě by to bylo tedy k tomuto tématu a k této společnosti pro dnešek všechno. A já už se tady s vámi jenom rozloučím, děkuji vám za váš zájem při sledování tohoto videa, za vaši podporu a nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu. Uvidíme se u dalších dílů. Děkuji vám a naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.